Česká republika má v e-sportu podobnou pozici jako ve fotbale nebo v ledním hokeji. V porovnání s giganty jsme sice malým státem, ale i s menší hráčskou základnou dokážeme předvádět parádní výkony na reprezentační úrovni. Češi jsou hrdými patrioty a v národních soutěžích ze sebe dokážou vydat ještě mnohem víc. No a my jsme právě proto vybrali tři největší reprezentační úspěchy posledních let. Na třetí místo bychom zařadili počin z loňského roku ve hře CSGO. Vůbec poprvé se konal Evropský pohár národů s covidovým podtitulem Stay Home, kde nechyběl ani český nároďák. Svojí skupinou prošla česká sestava s jediným zakopnutím, žádné další se ale v playoff nekonalo. Výběr pod vedením Lekra po šesti vyhraných mapách opanoval playoff a stal se mistrem Evropy národních výběrů. Akci se sice nepředstavily největší hvězdy jednotlivých zástupců národních e-sportových asociací z celé Evropy, česká reprezentace si ale titulu velice cení a fanoušci ho náležitě oslavili. Pro druhou příčku nemusíme jít vůbec daleko, jen se přesuneme do světa Doty 2. Turnaje pod hlavičkou Mezinárodní e-sportové federace v této MOBA hře mají velkou tradici a Češi byli blízko historického úspěchu už v roce 2019. Národní výběr složený z týmu Hypomanix vyrazil na mistrovství světa do Jižní Koreje, kde v celosvětové konkurenci vybojoval parádní páté místo. Podobná sestava se o rok později stala mistry Evropy, jenže samotný šampionát byl bohužel zrušen. Do třetice všeho dobrého bychom se mohli dočkat i letos, protože Češi svoji pozici evropských králů dokázali obhájit a na mistrovství světa do Izraele poletí jako jeden z kandidátů na medaile. Na prvním místě tohoto žebříčku nemůže být nic jiného než náš triumf na Global Games ve hře Hearthstone. Karetní tituly sice nepatří mezi mainstreamem podporovaná e-sportová zákoutí, historický zápis je ale tou nejkrásnější výjimkou. Česká republika v roce 2017 poskládala to nejlepší, co máme na mezinárodní klání, do kterého se zapojila snad kompletní světová špička. Česká reprezentace ve skupině prohrála jen s Ukrajinou, aby posléze ukončila šance silné Číny, Spojených států a ukrajinský výběr vyzvala znovu o titul. Čtveřice ve složení Stan Civka, Pokrovač, Checkloud a Jarla finále vyhrála a všichni tohle prvenství právoplatně považují za největší reprezentační počin, který máme.